Dobrý den. Moje jméno je Petr Studený a jsem vedoucím servisu Fadria Karavany Sedlčany. Dneska bych vám rád ukázal, jak správně zazimovat obytný vůz. Pojďte se na to se mnou prosím podívat. Protože už jsme vevnitř, tady u toho modelu máme nádrž s čistou vodou přímo tady pod sedadlem. Důležité je tu nádrž nejprve vypustit. Tady tím kohoutem normálně otočíme do strany. Tato nádrž u některých vozů může být umístěna v jiné části a někdy bývá ten kohout přímo vlastně v zadní, zádu v garáži, po pravé straně. Já myslím, že každý uživatel ví, kde tu nádrž má. Nicméně důležité je, aby byla vypuštěna. Po vypuštění nádrže je důležité vědět, kde máme ventily, aby jsme vypustili vodu i z hadic. Tady v tom případě, já už jsem se trošku připravil, vyndal jsem si šuplík, tady je ten ventil k hadici přímo v tomto místě pod umyvadlem. Takže ventil takhle jednoduše vycvakneme nahoru. Zase u některých vozů jsou tyhle ventily přímo v garáži po pravé straně vlastně za zakrytem. Po vypuštění nebo otevření ventilu je důležité otevřít vlastně baterii, ideálně v poloze mezi teplou studenou vodou, to samé ve sprchovém koutu. A ideální je aspoň na chvíli zapnout čerpadlo. Pokud jsou nějaké zbytky vody, ještě to aspoň vyfoukne ven a vylítne voda. Pokud už nám nic neteče, můžeme zase vypnout. A přejdeme k poslední věci, která je zase důležitá, už by to nebyl takový, nebo ne poslední, ale předposlední věci. Je to sklenička vlastně mrazovzdorná, kterou musíme vytočit. Ideálně je si sem vložit nějaký hadr, protože nějaké zbytky vody nám z toho vytečou. V podstatě si ji odložit do doby, kdy budeme zase plnit nádrž. Teď přejdu k té úplně poslední a velmi důležité věci, protože pokud by nám zamrznul boiler, byl by to velký průšvih. A tady dole, když se podíváte, tak je mrazůzdorná pojistka. Ta je potřeba takhle vlastně vycvaknout do strany a tím vypustíme boiler. Tímto máme vyřešenou nádrž s čistou vodou, neměli bychom mít žádný problém, ale samozřejmě na co nesmíme zapomenout, a to každý z vás samozřejmě ví, je vypustit i odpadní nádrž, takže standardně vypustím odpadní nádrž, aby nám vytekl nepořádek z odpadní nádrže. Další důležitou věcí je nenechat přemrznout baterii, respektive nepřijít do kapacitu té baterie tak, aby v zimě trpěla, protože není to úplně levná záležitost. Jestli má karavanista možnost mít vůz zapojený celoročně v elektrice, nebo respektive přes tu zimu v elektrice, určitě doporučuji, je to ta lepší možnost, baterie je pořád nabitá. V případě, pokud má někdo soláry, samozřejmě tak tím má o starost méně, protože se mu ta baterie dobí. Nicméně, pokud má někdo vůz v místě, kde může být mráz, tak je potřeba tu baterii hlídat, aby ta kapacita se nesnížila, protože ta baterie potom odejde. Takže takhle jednoduché to opravdu je. Kdyby vám samozřejmě cokoliv nebylo jasné, měli jste jakýkoliv dotaz, rádi vám ho zodpovíme tady v komentech. Jinak samozřejmě jsme vám k dispozici na našich stránkách www.karavanysedlčany.cz a případně budeme moc rádi, když nás navštívíte. Mějte se hezky a budeme se těšit někde v kempu. Ahoj!